Život milý, kriminálka stříží, všechno vyřeší za malou chvíli vstříží. Mrtvá. Co tady máme? Jedna holka, měla tady oslavu a někdy ji tady zabilo. Jako to můžeš jíst. Prosím tě. Co tady ta praxe? Zjistili jsme, že tady je to nějaká holotek. Nevíme, jestli to mohlo být nějaký... Takže odeberte vzorky do laborky. Postaráš se o to? Už se to postarám. Výborně. A zbytek se dozvíme napitevně. Jo. A ještě jsme tady zjistili jednu fakt závažnou věc. Pojďte se mnou. Nemají tady toaletní papír. A co hůř? Dokonale jim splochujou záchody. A víte co? V době vraždy. Bylo prkínko. Nahoře. Hele, jestli nic říkat, ale na vedení by nám měli dávat čísáčky, to si vůbec nic nevěděl. Ale no tak. Kriminálka vstupní, tady nemáte co pohledat. Promiňte. Pane? Lidíme jste se... Jste vyšetřovat. Jak říká Placka. Víte, policisté jsou moje slabost. Co děláte večer? Myslím, že tady mám jeden důležitý případ. S vámi. Kde jsou brambory? Já prosím, snad tím brambory. Jo, vidíš, to mě nenapadlo. Hele, dáš si jabko? Jo, tady, díky. Tak, jde se na díky. Dívej se, na co jsem přišel, jo? Pojď se podívat. Tady, pod těma vlasama. To bych si musel pořádně. Já použiju tady to.
Tady vidíš, už se pořádně praštila o něco. Aha. Jo. Ale není to příčina smrti, protože zdá se, že mozek tam zůstal vnitř. Vidíš, všechno je pořád. Uh-huh. Další věc. Tady ta modřina. Tady. Ta modřina je podobně. Na tohle člověk ale neumře. No, nevím, ale asi to můžeme vybrat. Já doufám. Ovšem, když se podíváš tady, tak vidíš prsa, co obě a v pořádku. Ale když se podíváš tady, tak je tady břicho. Břicho je žaludek a tam jsem našel plno jedu. Uh-huh. Nebo plno, tak docela málo, ale byl tam. Ten jed pochází z jednoho japonského sushi, který ale u nás neroste. Dobrý, no, ale... Takže dělám si podal, byl to normální kyany a bylo to tam alfo, ale na to neumřelo. Nevím proč, je to divný. Umřela víš na co? Na co? Umřela na pak. Takhle nějak, ale víc. Zdravím, potřebuji nějaký otisky do laborky ještě. Zdravím, dobrý, chcete vidět prsa? Jasně. Prsí je. Čau. Čau. Co děláš? Si ohledala nohy, ne, se na to nebudu dívat, prosím. A nejenom nohy. Dáte si sekeru? Ne, děkuji, že jsem obědala. Ani žena? Mám všechno, všechno. Dobře, tak se budu mluvit. Jo, dobře, my se to potom přinesu. Jo, jo. No a nám už teď zbývá jenom podívat se na výsledky hovoru. No, já jsem nenakrmil svého japonského srčně, takže já se takhle zatím. Já už s tebou, počkej. To jo, ale má hezký náušní teda. Já se dodívat z okna. Já už taky musím, ahoj. Tak. Podívejte, co jsem našla. To bude se tak hlavní pohled. Pánvičko. Je to zajímavé, protože tady máme přímo otisky, které jsou formátované tady s těmi lecimi. Takže máme tady otisky kuchařky. Počkej. Co dělají otisky kuchařky na pánvičce? No, to je většinou ekologické, a potom většinou kuchařka vadí. Nicméně, jsou tady otisky, které mi tady docela sedí. Což je otisk jistého Volty Valenty. Není to ten kriminálník, co nám zdrhnul? Ano, už to má tady náhodně zaznám, máme to zapsané. Vědomám ještě tak seznam. A potom tady máme ještě otisky Natálie Pacerové. To mi nic neříkáte, ne? Tak jdeme všechny vysvět, no, vysvět to. Magicky naučí se. Že? Říká vám něco tahle pánvička? Já teď jsme jim řízky. Řízky? Vy jste snad kuchařka nebo co? No tak... Aha! Já... Máte nějaký dobrý recept na to? Jde o to, jak chcete dělat. Můžete vepřové, kuřecí, hovězí, no tedy... No dobře, proč tu mluvíte o řízkách, když se bavíme tady o té vraždě? Tak ptala jste se mě na řízky, to o řízkách mluvím. Takže vy tvrdíte, že jste nepoužila tuto pánvičku jako vražedný nástroj. To škuřata nám vozí zabité. Dobře, to si vyřídíme později s potravinářskou komisí. Já myslím, že s váma budou radí jednat. Ty co nešajte na mě? Nešajte na mě, nebo přijedu kolegu. A ten už nebude tak milý jako já. Je to vážné.
Ne, to už by si zvykli. Takže co máme? Vyslechli jsme tady kolegyně, vyslechla jednoho podezřelého ze tří. Vyslechla kuchařku, že? Jo. Já myslím, že to nebyla, i když jako ten recept na řízky se mi moc nevydal. No to je o důvod víc, proč to mohla být kuchařka, že? Já si myslím, že to bude ten chlap, protože, jestli si vzpomínáte, prkínko bylo nahoře. A už jsme s ní měli před dvěma lety čest. Přesně tak. Ta paterová, to je jméno myslím. To ne, to nebude, to asi nebude. Máte pravdu. Já myslím, že bychom měli jet okamžitě. K Valentům. Jo. Sedlou. Tak co je s tou pánovičkou, co? Co jsi měl s tou holkou? Tak budeš mluvit, nebo ne? Jak chceš? Domeniko. Takže, na téhle pánvičce se našly tvoje otisky. Jak se tam dostali? Jsem pomáhal kuchařce vyřít kamo. Určitě. Yes. Vymysli si něco lepšího. Co by se s ní tak dalo? Já nevím, to třeba někoho majzlou po hlavě. Co, to je tvoje specialita, že? Jo? Jo? A co třeba, kdyby to byla Tereza Agelová? Tak by šlo. Jo? Zabil bys Terezu Agelovou? Ne. My si myslíme, že... Tak dělej. Benský. Ty jsi mi miloval. Takže jsi zvyklý. Takže, co máme? Vyslechli jsme toho Valentu. A prý jo. Já mu věřím, podle mě má dobré srdce. Podle mě to udělala ta kuchařka. Já myslím, že to nebyl ani jeden z těch dvou. Takže máme tři návody. Co teď? Kámenušky papíry. Já bych hlasovala. Dobře. Takže kdo je pro toho Valentu? Kdo je pro tu kuchařku? To já jsem pro tu třetí. Tak teď to spočítám. Někdo byl pro... Takže je to... Takže to nerozhodně. Co s tím? Kamenčky papíry. Já bych hlasoval. Tak já už nevím. Tak kde je toho Valentu? Nezapomněli jsme na něco? Tak vyslechneme tu třetí, ne? Zemi! Okamžitě! Zemi! Ale politiku.
to, ale mě to pomůže. Nebuďte tak hrusná na něho! Maříte, to nevadíte jomu! Maříte vyšetřování! Okamžitě vstávejte! Všechno, co teď řekneme, bude použito proti vám! Kdo začne? Kamenušky papír? Já bych hlasovala. Tak kde je pro kamenušky papír? Kamenušky papír teď! Kamenušky papír teď! Kamenušky papír teď! Pif paf, no takže začne. Já. No takže říkám něco tahle osoba. To posmrkali, nevadilo to? Nezapírej. Tuhle tu osobu jsme totiž našli na záchodu. To se tak opět stává. No. Ale vážně, já jsem to viděla nezprávat. Tak jinak. Našli jsme vaše odpisky na pandičce. Co nám k tomu řeknete? Budeme vařit. Zapírej. No tak jak si tam ty vaše otisky dostane, když neumíte vařit? Ale já vážně nevím. Co jste s tou pambičkou dělala? No, přiznejte se. No, myslím si, já přes tu pambičku. Nezapírej. Vy se s ním mají za pohlavě svoji kamarádku. Ne. Nezapírej. To jsem pochladil, ale pane policista. Nezapírej. Zapírám. Já vážně tu paní, já ji vážně neznám. Víte co, tak uděláme to jenom tak jako mezi čtyřma očima, co říkáte? Podívejte se, ono je třeba, abyste viděla... BAM! Aha! Aha! Už mi... Dobře, řeknu vám to, řeknu! Začalo to na jednom dětském táboře. Bylo mi 5,5 a ta mrcha mi nechtěla půjčit pistolku. Na střídání. Já se půjčíme, prosím tě, Natálku. Ne, Natálku, to je moje. Je jedna... Přísahala jsem, že si ji pomstím. Po 13 letech mě pozvala na oslavu narozenin. Nejde to. Nejdříve jsem jí nasypala do pití. Nebylo nějak dobře, jak si tady popím. Chceš taky vínko? Jo, jasně. Až do dna. Uj, zvláštní gumový medvídek tam byl. Má to ráda. Jo, tak mám ráda. Tak se tím čau, když tak přijde, by to fakt mrzelo. Ale nic to si neudělalo. Tak jsem ji zkusila zlomit vás pánvičkou. Ale jenom se otřepala a šla dál. No tak jsem jí ze zoufalství vybafla. To jí dostalo. Thank you.
Kde je Matěj? Někdy je lepší 20 slov. Doporučuje 9 z 10 typ mačů. Bouchne bouchne, to bouchne bouchne, to bouchne bouchne.